Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Jdeme prohlížet příklady znázorněné na číselných osách. Tak tady vidím červenými kolečky znázorněnou jednu desítku. 10 a 1, 2, 3, 4, 5. 6 jednotek modrými kolečky. 10 plus 6, 10 plus 6 rovná se 16. Zapíšeme. Tak, čím se to tady liší? Tady už není jenom jedna desítka, ale jsou zde jedna druhá desítka, 20, a těch 6 je tady stále. Takže 20 plus 6 rovná se 26. No a tady se to liší jenom počtem desítek. Takže 3 desítky 30 plus 6 rovná se tady 36. Výborně. Tohle vypadá velice lehce, takže se podíváme sem. A budeme procvičovat na číselné ose. 30 plus 8. Zde máme jenom část číselné osy, kde si můžeme znázornit příklad 30 plus 8. Takže první sčítanec 30. A kam mě skočí druhý sčítanec? Na 38. Správně, jedeme dál. 30 plus 2. Ne, to jsem se uklík. To jsem se uklik na druhou stranu. Když přičítám, musím dopředu. Doprava. Výborně, 30 plus 2 rovná se 32. 20 plus 4, 24. Ještě jeden příklad. 30 plus 5 rovná se 35. Tak já si myslím, že tohle by stačilo, že tomu rozumíte. No a vy se v klidu a v pohodě pustíte do toho prvního cvičení.